Ahoj holky. Ahoj. Ahoj. Vy jste ségry? Ségry? Nebo Ne. kamarádky? Jo. Co jinýho pak pací, ne? No. Hele, ale jste si podobný právě docela, že jo? Vy? Jo, jsou trošku. No jo, bez týs, Bez týsno. Hele, odkud jste vůbec holky? Plzeňský kraj. Plzeňský, jo. Pací byl jsi někdy v Plzni? To ne. Nebyl, jo. Já jo, tam Plzeň. je to hezký. Jo. Byl jsem se projít kolem té řeky tam v Plzni a Ono, my nejsme vůbec z Plzně, my jsme jakože z toho kraje, ale ne z Plzně. jo takhle, vy nejste přímo jako, jo, jasně. Hele, Vlastně z Klatov. Cože? Nebo jsme jako vlastně z Klatov. Klatovy. Jo. No to znám, to je jasný. No. Ale, No. hele, ne, fakt znám Klatovy, tak to je známý Klatovy. Že jo, pací? Jo, taky znám. Teda. He, to je můj kámoš právě Pací, my jsme tady dneska šli spolu na No. Omeglečko. A trošku jsem si jako říkal, že protože Pací jakoby sám, jako bez přítelkyně, zatím, takže bych mu právě nějakou našel, chápete, ne holky? Jo, takže prostě tady hledáme nějakou prostě čubinu nějakou. Pěknou, víš? Jo. No. Hm. Hele, a kolik vám vůbec je holky? No, mě je 15 a je 14. 15, 14, to vypadáte trošku starší, veď Pací? Trošku jo, no. Trošku jim táhne na 16. To je dobře. Hele, a kolik byste typovali třeba, že je nám s No. Pacím? No tak nevím, něco pod 30 určitě. Něco mezi 20 a 25, třeba 27. Oběma tak nějak podobně, jo, myslíte? No, trošku, podle mě Kolik je bude těho teďka trošku... nejdřív? No, kolik Nejdřív- myslíte, že je mě teda? Jo. Teďka nevím, mě trošku mátou ty fousy, ale aby zase něco neposrala, takže Ne, to třeba nevím. to řekni. 27, 27. Ano, a A Pacího? mě. tak možná 20. No, 22. Jo, jste tak blízko, no, 21. Mhm. A u mě jste to Krása, trefili, dobrý, u mě jste to dobrý, trefili dobrý. holky přesně, 27, úplně přesně. Jo. Jo. Já dobrý odhad. Dobrý odhad, No, dobrý jako odhad. 28 teda, co? No, bude mi 28 za chvíli, no, ale teď to. Hele, a co vy vůbec, takže počkej, vy jste ještě na základce v obě, nebo? Jakože já jsem na Gimplu, ale... No ne, na Gimplu, ale ona tam odešla a já jsem jakože v 9, ale měla bych být správně jakože v prváku. Jo, takhle, aha. Takže půjdete, a počkej, a kam půjdeš potom, máš už nějaký plán, kam bys chtěla jít? Na konzervatoř do Plzně ideálně. Na konzervatoř, Mhm. hezký. To je jakoby hudební, no, prostě Jo, hudební muzikál. nějaký, jako jo. Hele, a počkej, a ty seš na jakém Gimplu? No normálně. To je úplně normální, nemá to nějaký jako zaměření, jo? Ne, ok. Já nevím, vlastně jsou vůbec nějaký Gimply se zaměřením, nebo nejsou? Jsou, že jo? třeba německý, myslím. Aha, jo, právě no. Hele, a vy máte holky nějaký, jako třeba svoje, jako, chápeš, ne? Kluky? Pací to řekl dobře. Já jo, ona na něčem pracuje. Jo, je tam něco rozdělanýho, jo? Jo. Nekecám. Dobře, kecám. Prostě se ti jako někdo trošku, Líbí? někdo se ti líbí, že jo? Jo. No. No. Hele, No a já jí s tím pomohu. fakt? Jo, trošku. Já jí dala dohromady zatím se všema, co měla. Ty vado. Hele, a počkej, jaký máte holky, jakože třeba, kdybyste měli říct, jaký máte jako věkový rozmezí pro vašeho jako potenciálního partnera? Kolik by mohlo být jako nejmíň a nejvíc zároveň? Hele, tak nejméně asi jakože jako mě, jako 15 a nejvíc, tyjo, bych nešla asi jako nad 18, spíš jako 16-17 je pro mě tak nějak ideální. Aha, ok. A ty? A ty? Já bych šla taky tak jako 14 minimálně a maximálně asi 16, no. Tak to nemáme šanci, Pací. Asi ne, no. Asi moc ne, no. Tak všem štěstí a toho najdete toho správného, holky.
My asi budeme končit, ne? Jo, budeme končit. Tak jo, hezky se s váma Děkujeme za povídalo. pokec, holky. A když tak Tak jo, najdete tak jo. nějaké pěkné muže. Tak jo, tak jo. Tak se mějte krásně, holky, a Čau. děkujem. Tak Ahoj. Čau. Ahoj, holky. Ty jsou hezký, viď, pací? No, tak asi na 16. No. Nebo Holky, jak se jmenujete vůbec? Eliška. Zuzka. Eliška a Zuzka, jo? pěkný jméno. Věk, to jsou hezký jména, viď? Já, no. Já jsem Tomáš a tohle je Pací. Spíš Marek. No, Marek, ale říkáme mu Pací. Řekni Pací, proč ji říkáme Pací? Nevím, asi polepacky. No, že Pací vždycky takhle dělá takovou pacičku, víte, jako na fotkách, když se fotí, tak vždycky dělá takhle, udělej to Pací. Hele, a to jsem se chtěl zeptat. Péro v hubě, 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 péro v hubě. Ok, to je jen taková sranda. To. My jsme omylem nas... No. No. Hele, Nino nám to teďka poslal do chatu na Instagram. viď. Hele, Pozdrav. a holky, odkud vy jste vůbec? Pardubic. Pardubice, Je. Pací. Znám Pardubice. Pací je z Teďka. Hradce. Já jsem Hradečák. Hradečák, no. Ale Pardubice jsou velký jako to, viď, jako takový rival, nepřátelé. V hokeji teda, jako v hokeji, že jo? No a Ve fotbale, no. Takže Pací nemá moc rád Pardubičáky, viď? Ale občas, jo. Jo. Ale to... Holky by si měl rád, ne, Pací? Jo. Že jo? Holky jsou sympatický, pěkný, viď? Jsou. No. Hele, a kolik vám je vůbec holky? 14. 14, to je pohoda, ne? Jo. Že jo, Pací. Kolik byste řekli, že je Pacímu? 20, tak. Trefila seš trošku. Ale je mi 21. Dobře, ale holky, dobře. Byli byste, počkej, máte nějaký jako... Nabíječe? Nabíječe? Nebo kluky spíš. Začí. Žádnou. No, máme. Máte v obě, jo? Fakt? Mm. Ty vole. To je škoda. A kdybyste teoreticky neměli, jo, tak líbil by se vám třeba Pací? Nevím. No tak, spíš jo, nebo spíš ne? Spíš ne. Posílejte víc do lejtíků. Pací, no tak... Děkuji. Hele, a Pardubice nikdy více radši kulku do palice. To, Viď, to Pací. jsou nubísci v chatu. No víci, no. Ale to jsem se chtěl zeptat. Takže jako to, ale tak jako třeba jako, říkám, kdybyste byli jako, chápete holky, volný, tak teoreticky jakože byste Pacímu třeba šanci dali? Jo. Mhm. Ale jste zadaný, takže to nejde teďko. To je škoda, no. Ty vole, vidíš to, Pací? Jsi to říkal, že tady něco najdem dneska pro tebe. No, ale holky jsou zadaný, ale jinak prostě by holky měly zájem, no. Jasně. Hele, a kdybyste měli holky říct, jakoby třeba, Kolik mělo být kluků? kolik by měl být klukovi let jako vašemu? Jako minimálně a maximálně. Maximálně 17 OK. a minimálně 13. 13, no jasně. No to je dobrý, to je v pohodě. Jo, to... Tak Pacímu je teda 21, no říkám, vy jste stejně zadaný, takže je to jedno, jo, ale jako, takhle, kdybyste nebyl holky zadaný a potkali byste 21letýho Pacího, tak byste asi udělali možná výjimku, ne? S tím věkem. Nevím úplně, nevím. No, už je asi seš, ale říkali holky, že by ti dali, Šanci. že by dělali šanci, protože ale jsi už na ně moc jako starý, no, Jasně, Pací, také to no. mysleli jako holky, no. Jakože, že už je to moc, no, těch 21, to jako, to je jasný, no.
Ale, hele, to jsem se chtěl holky ještě zeptat, Jo, můžeme vypadne nám to, skipnout. viď? Pací. Ahoj, Ahoj. Ahoj. jak se máš? Dobře. Kolik tě je? 17. A kolik bys mě tipla věk? Já nevím, tak třeba 19, 20. Dobře typuje, viď? Mě je 21 teďka. A tady kamarádovi? Já nevím, ale já vás znám z TikToku podle mě. Nebo z internetu určitě. Tak to typuješ dobře. A kolik mu je, si myslíš? Já nevím. Nevím. Tak třeba, Zkus. ježíš, já jsem říct špatný číslo. Tak třeba já řeknu 38. 38? No, Ty máš dobrý odhad, čověče. A kolik tě a jak se jmenuješ? je mi 17 a jmenuji se Blanka. Bláňa. Jo, To je hezký, to je hezký. hezký To je moje jméno. sestřenice Blanka. Se jmenuje. To je hezký jméno. A odkud seš Blani? z Jeseníku. Jeseník, jo. Jeseníky, to jsou... Ty. Kde? To je Pací... No kde to je, Blani? Řekni to Pacímu. No, jak je Nisa nebo Glucholázy, jak jsou polské hranice nahoru, Přesně. tak takový ten poslední výběžek nahoru. Olomoucký. Takže To je- u Liberce, jo? Někde. No to úplně ne. To úplně ne, jako kdyby tu je Praha a tak Jeseník je jako poslední výběžek tam nahoře. Jo, už možná. No, jak jsou ty Liberecký- glucholaby? No, Liberecký kraj. no, Glucholázy, Liberecký kraj. no. Není to u Liberce, ale je to v Libereckém kraji prostě. Teda co? No, tak No. dejme tomu. Já jsem Dejme tomu, veď. Budem brát, že ten Liberecký kraj je trošku jako větší. Trošku větší, no, on No. se jako Já rozvíjí jsem před celou republiku. Radeček, takže já moc necestuju. No, Ale byl jsem v Liberci. veď. Pohodě. No, hele, Blani, prosím tě, já jsem se chtěl jenom zeptat to. Máš nabíječe? Nebo kluka? Nemám, hele, nemám na něho čas úplně, na nějakýho nabíječe, nemám. Aha. Co už? A hledáš? Nehledám, já se teďka soustředím na Aha. moje studium. A to studuješ? No, jsem na Gimblu, ale jak chci jít na Medinu, tak se učím na přijímačky. Okay. Ještě se ptej. Ne, ne, Blani, já jsem se chtěl zeptat. Já tady hledám, počkej Pací, já tady hledám jakoby pro Pacího, pro kamaráda, jakoby, jenom nebo spíš tak jako, Kamarádku. No, dobře, můžeme to zkrátit? no, prostě holku nějakou, že jo, třeba Jo, tak asi ne. no, ne, jakože, Ne, jako, ale ne. jako, protože jako, že jo, Já fakt nemám čas. ty nemáš čas, jasně, to je kvůli tomu, no. Ale kdybys jako potenciálně měla čas, jako bývá, tak bys třeba o Pacího asi zájem měla, ne? Jasně, Paci vypadá úplně jak hodnej kluk. No, Děkuju. jsem ti to říkal. Ale prostě jedna je zadaná, jedna nemá čas, to je prostě, no, to je blbý, no. Musíme najít nějakou prostě, ale si říkám, že jim líbíš, no. Akorát, Jo. že jo, viď, Já Blani? jsem Jo. trošku jen stydím. On se stydí trochu, no, ale jako je to hodnej hezký kluk, viď? Jo, já jsem ti to říkal, no, ale Bláňa nemá čas, no. A počkej, ty jsi říkal, cože studuješ, Blani? No, jsem na Gimblu, ale chci jít na medicínu, takže se Jo, připravuju promiň. na přijímačky. Jo, Tak na to- ty přijímačky, já jsem to úplně z toho, jak si vybalil na to, na Bláňu s tím nabíječem, tak jsem úplně na to zapomněl. Pací. Nevadí. Ale, no a to, takže ty se hodně tykon učíš prostě a máš toho fakt jako hodně. Hele, No, a ty snažím vypadáš se. vypadáš takový jako sportovní typ docela, Blani, bych řekl. Mhm. Děláš nějakou gymnastiku, podle mě tě úplně odhaduju. Mažoretky, jsem vícemisтрně světa v mažoretkovém Ty sportu. vole, vidíš, jaký já mám odhad? Dobře, Dobrý. ty, dobře. Úplně ty. to poznám, úplně to z tebe číší normálně, fakt. Úplně to Číší? číší, A no. já jsem čekala, že řekneš, že nevypadám, že jsem z Česka, tak to jsem čekala. Ale že teda ze mě číší sport, tak to bych No, nečekala. jo, já mám fakt jako to. Hele, a počkej, ty jsi teda vícemistrně světa, jsi říkala? Jo. Hustý, v mažoretkách, jo. Mhm. V solo teda úplně. Solo, jo. Tak to je hustý, že kdyby to bylo jako týmový, Tak- tak to je takový jako, že jo, že to tam Tak někdo jako může... týmový jsme asi furt, to jsme i v sedmičkách, v duách, ale tak to Aha. solo je takový to nejvíc smysl, no. Hustý. Hele, prosím tě, Blaň, ty jsi hrozně sympatická taková holka. Neměla bys třeba, nechtěla bys mi jako, jenom jakože to, z takových kamarádských, jako by těch jenom dát, Ano. jako třeba Instagram? Že bych tě třeba Jo, mě to asi víš, nevadí. sledoval prostě, jako že jsi taková sympatická, sledoval bych prostě tu tvoji mažoretkovskou dráhu. No, mně je to jasný.
Chápeš? I Pací by to sledoval, viď? Počkej, jo, ty to máš takhle podtržítka, tohle, no. To nevadí, to se samozřejmě zmákne. Ale, děkuji, já se pak na to mrknu hnedka. Ale, počkej, a ty to teda děláš to doteď teda, ty mažoretky furt? No, tenhle rok už jsem jako přestala závodně, ale trénuju menší jako děti. Aha, jo, takže ty trénuješ teď, jo? Jo. Hustý. Pací, co si o tom myslíš? No, Najdi že to to je hned. No, že co? Jsi dobrá. Viď? No, já fakt právě, Teďka že ti nemám tam čas. asi No. jedou zprávy. Teď tě možná jenom nějaký followy, viď? Nebo něco na Instagram. No. Je to možný, jako že jich pár přistane. Možná i víc. No nic, hele, ježiš, hele kluci, já budu muset končit. Jo. Já mám za chvilku online hodinu. Že takhle, ještě takhle pozdě, jo? Já mám 2 gimply, takže. Jo, takhle. No tak hele, tak si užij aspoň nějaký followy. Dobře. A Jo. rádi jsme tě potkali, poznali, Blani. Já vás tak, Ať se já ti si- daří. Můžu si vás ještě vyfotit, já To- s tím budu flexit ve škole. To víš, že jo, určitě. Super. Děkuju moc. Nemáš zač. Máš Ať tam se i ti follow daří, ode Blani, mě. ať se ti blaží. Ať se ti daří, Blani. I Pací ti dal follow na Instagram. Děkuju. A třeba zase se někdy potkáme, jo? Jasně. Tak čau, se čau. měj, ahoj. Co, Pací? Jdeme Ta byla dobrá, viď, Pací. Jdeme ještě jednou. Ještě jednu, viď, teď jsme se navnadili. Ahoj, Ahoj. holky. Čau. Čau. To neznám. Eh, Čau. Koho znáte? Toho, jak má ty růžové vlasy. Kam na TikToku, to je všude. Ano, spadá mě, je to tak. Hele, Kolik vám je holky? 14. Oběma? hele a, Jak se jmenujete holky? no. Aneta a Já si to Iva. počkej, já si skočím na záchod, Pací. Já si skočím na záchod, hned jsem tu, holky, jo? Počkej, Pací vás... hned jsem tu. Pací vás vezme. No. Přisuň se tam, Pací, já skočím jenom na záchod, vyčůrat se. Jo, Hned jsem jež. tu. Co? A máte, co studujete holky? Já základku ještě. A kolik to tvoří? Třídu obě. Jakou třídu máte teď? Já 8, ona 7. Pěkný. A co byste, co budete dělat, až budete trošku starší? Zdrávka, jazykovka. A ta druhá? Nevím. Jak jste se říkali, jak se jmenujete? Já jsem to řekl. Aneta a Iva. Iva. Pěkný jméno. Kolik byste mě typli? Věk. 26. To je moc. 20. Ty to máš právě, a mě je 21 teď. A kolik byste typli tady židli? Ono to bylo i v podcastu. Ale já nevím. Kolik byste typli? Cca. Ono to bylo v tom prvním podcastu. Byl tam s Davidem Víťazkem, nebo jak se jmenuje. Do hajzlu. Ale vím, přes 40? Názor. Už jsem tu, holky, už jsem tu. Řekli ti tak 40 teď. 40, no, skoro. To skoro trefili, Bude. Paciášku. No, že jo. S No. Davidem Vytázkem, že jo? Jste říkali, holky. Jo. No. To je hrozný kanec, David. Mm. Hele, a to jsem se chtěl zeptat, holky, vy jste Nemá- to skipli? Viď, Pací? Ten už vyfuhej tím. Jo, tak ještě poslední teda. No, Už ne, ne, no, Pací. Ty už jsi koženej? jo. Jo. Ty byly dobrý, viď, Pací. Tak Tak poslední teda, úplně poslední, jo. Ahoj. ahoj. Ahoj, Ahoj. Jak se jmenuješ? jsem z TikToku. Fakt? Hele, a jak se jmenuješ? Aneta, Aneta, jo? Kolik ti je Anet? 17. 17, hustý, to je dobrý. Kolik Vy. bys nám typla věk? Kolik bys si řekla, že je mě a Pací mýmu kámošovi? Nejdřív začni u něj. Mm, Zkus jeho typnout. 21.
Mhm. Jemu? Úplně přesně. Jako fakt? Jo. A pají Pacímu bys řekla kolik? Já ho nevidím. Musíš Jo. trošku. Tady, já. Kolik mě je? 18. 1918? Skoro. Taky 21. Jsme úplně stejně starý. Aha. Takže, no. Ty vado. Hele, a ty jsi odkaď, Anet? Český Budějovice. Český Budějovice. To není to hrozný. Já jsem z Prahy Já jsem Hradecký. a Pací je z Hradce, no. Hele, a co ty studuješ vůbec, Anet? Hele, Husov, jo, vy nevíte, co to je, to nemůžu říct, tak ano, obchodka. Obchodku normálně, jakoby. Jo. No, tak to je pohoda, to je dobrý. Hele, a co ty třeba takhle děláš ve volném čase? Co tě baví? Hele, jako sport nedělám už. A co jako jsi dělala? Co jsi dělala? volejbal a na koních jsem jezdila. Že ráda jezdí na koni, Anetka, Pací. A... Pěkný. Pěkný, viď? Co bys si zeptal, Pací, Anetky? Já nevím. Ne, hele, Anet, já jsem se chtěl zeptat to. Máš nějakýho kluka? Nebo hledáš kluka? Nemám kluka, nemám. A hledáš kluka? No, jakože čekám, tak nějak. Mhm. Tady kamarád hledá. Ne, já ne úplně, já ne, teda se přiznám. Ale právě, že... Ne, Anet, já jsem se chtěl zeptat, jo. Já tady prostě tady, on se trošku stydí, kamarád Pací, jo. Je stydlivej takovej, jo. Ale prostě jako, že jo, teoreticky jako by tam nějaký třeba zájem mohl být, ne, i od tebe jako. Jo, určitě by se něco našlo. Že jo, viď? No. Já si to říkal, že se prostě těm holkám líbíš, Pací. No. Každá druhá řekne, že jo. No. A akorát tady jsme byli, prostě jedna byla zadaná, jedna neměla moc jako času. Mhm. Ty máš co za výmluvu, ne? Co bychom použili? Teda jako, že myslím, jako teda... Ty jo. No, co bychom tam vymysleli rychle? Nemám. Nemáš, no, vidíš? Anet je dobrá. Anet je super, viď? Jo, pokud bych viděl... No, jestli... Ale jako Cože? Nikam nedojíždím. Jo, takhle. To bys musel z Hradce do Českých Budějovic, to je debilní, viď? To ano. Zas to ztroskotalo na něčem jiným prostě, no, ale jakoby jinak je dobrá prostě. Hele, počkej, a Anet, neměla bys třeba Instagram jenom, že si bys třeba nechtěla napsat, jako že bysme, že jsi taková sympatická prostě holka. Kluci tě tady ocení, že tě napíšou. Kdo je blíž než já. Jo, děkuji, Anet, počkej, já si tady takhle skopíruju, Kdyby náhodou. Kdyby náhodou. Tady kluci si to tady vezmou pod pak. Jo, to by tam nějak ty světýlka toho, viď, tam upravuješ. Jo. Pustý. Ty... Hele, a to jsem si chtěl zeptat ještě, když nám to vypadne, nevadí, ne? Nevadí, Pací. Instagram máme, to je důležitý.